Uvěznění ve vesmíru. Zní to možná jako název hollywoodského kasovního trháku, ale bohužel je to tvrdá realita. Dvojice amerických astronautů se měla z mezinárodní vesmírné stanice vrátit 14. června. Doma ale ještě stále nejsou. Pobyt jim protáhla porucha kosmické lodi Starliner a jak přiznala NASA, nějakou chvíli ve vesmíru ještě zůstanou. Technici na Zemi potřebují zanalyzovat velké množství dat a loď dostat do stavu, kdy si do ní budou moci astronauti bez obav sednout. Realistické odhady směřují ke konci tohoto měsíce. Astronauti jsou podle svých vyjádření zatím v psychické i fyzické kondici a žádné bezprostřední nebezpečí jim nehrozí. Pražské letiště hlásí, že už vyřešilo problémy s odbavováním zavazadel. Obrátilo se totiž na agentury a sehnalo dost pracovníků. Slibuje také, že jim zvýší platy. Chtějí také jednat s odbory o výhodných benefitech u zaměstnanců. Slovensko má za sebou další leknutí z atentátu. Na ministra vnitra Eškota mířil mladý muž zbraní na akci ve městě Stropkov. Policisté mladíka okamžitě zadrželi, později ale zjistili, že mířil maketou zbraně. Na sociálních sítích koluje video, kde řidič SUV nabral kapotou aktivistu při neohlášeném protestu. Aktivisti zablokovali ulici v rakouském Linci. Při ranní špičce jeden z řidičů neudržel nervy a rozjel se proti demonstrantům. Ti neuhnuli a nalehli na jeho kapotu. Teď ho žalují z ublížení na zdraví. Naše zprávy pokračují tady ve studiu, je neděle 4. srpna a my se teď podíváme na očekávanou délku pracovního života, která je nyní v České republice 37,1 roku. Od počátku tisíciletí už vzrostla o více jak 3,5 roku. Podle dat Eurostatu, který poskytuje statistiky na evropské úrovni, pracují v průměru Češi déle, než je průměr Evropské unie. Ten činí 36,9 roku. V loňském roce přesáhla tato doba trvání u některých zemí unie 40 let. Nejvyšší hodnoty byly zaznamenány v Nizozemsku 43,7 roku a ve Švédsku, a to 43,1 roku. Naopak nejnižší délku pracovního života mají v Itálii 32,9 roku a v Rumunsku 32,2 roku. V evropských zemích mimo EU nejdéle pracují Islanďané, a to 45,7 roku, a nejméně Turci 29,9 roku. V sousedním Německu je očekávaná průměrná délka pracovního života 39,6 roku a v Rakousku 38,6 roku. Je tedy delší než v Česku. Podle odborníků prý ale ještě počet průměrně odpracovaných let u nás poroste. Postupně se má totiž vyrovnat věk pro odchod mužů i žen a navíc Ministerstvo práce a sociálních věcí v návrhu penzijní reformy počítá s prolomením věkové penzijní hranice 65 let. Polovina léta je za námi a s ní i několik tropických dnů. Právě vysoké teploty ohrožují kvalitu vody nejen na přehradách a koupalištích, ale i v našich zahradních bazénech. Co dělat, když se nám voda začne kazit? Na to se ptám bazénového specialisty Karla Koupského. Já se této záležitosti budu věnovat úplně od samého začátku. Může se stát, že ta voda buď zezelená, anebo se vytváří úplně taková mléčná forma, na což je zapotřebí buď použít teda chemických přípravů pro odstranění těch řas, a nebo u té mléčné záležitosti je zapotřebí použít takzvaný flokulační nebo vločkovací přípravek, který tuhle tu mlhovinu v podstatě sjednotí do takzvaných jednotlivých kuliček a pak stačí síťkou vyjmout, vyhodit z bazénu a pokračovat dál v očistě. Ale daleko výhodnější je, když už si pořizuju bazén, pořídit si i kvalitní bazénovou technologii. Nejvhodnější způsob je úprava bazénové vody solí, lidi tomu začali říkat solnička, která zajišťuje odstranění všech těch bakteriologických nečistot, nepůsobí na lidský organismus, naopak je velice pozitivní, nepatrná salinita té bazénové vody je naprosto ideální. Já moc děkuji za rozhovor a ještě dodám, že pokud si nevíte rady, je lepší se obrátit na odborníka, protože kazící se voda v bazénu negativně působí na naše zdraví. Mladý rybář z Alabamy se zúčastnil populárního turnaje Alabama Deep Sea Fishing Rodeo v Mexickém zálivu, který je známý velkým výskytem obří žraloků. Spolu se třemi zkušenými kolegy vyrazili na moře na téměř 12-metrové lodi Orka, kdy těsně před závěrem závodu na ně čekal pořádný úlovek. V dramatickém souboji, který trval 2 hodiny, ulovil giga žraloka bělavého. Vážil neskutečných 260 kilo a rybář se tak nejspíš zapíše do alabamské knihy rekordů.
na olympijských hrách v Paříži potěšil nejenom sebe, ale také své početné příznivce, čerstvě 19-letý plavec frištáku na Zlínsku Miroslav Knedla. Na 100 metrů znak se umístil na krásném 12. místě ve světové konkurenci. Miro, dnes máš hezkou zahradní párty. Jak vzpomínáš po těch pár dnech na své olympijské vystoupení? No, tak to olympijské vystoupení pro mě byla velká zkušenost. Bylo to největší můj úspěch, který jsem kdy snad dokázal. 16 000 lidí, což v životě už tady někde nezažije, možná tak na příští olympiádě. A prostě mám z toho radost a jsem rád, že jsem doma. Ty odcházíš do Ameriky. Už máš jasno kam, co budeš studovat a tak dále? 18. letím do Indianapolis, kde budu studovat na Indiana University a plavat za jejich univerzitní klub. Budu studovat management a tady vedlejší předměty mám třeba marketing. Nemůžu se dočkat na tu zase jinčí atmosféru tím, že ty závody se většinou jedou za tým a není to čistě individuální a to se mi na tom líbí a ta podpora toho týmu tam bude a nemůžu se dočkat. No, komu bys takhle zpětně poděkoval za ten strmý vzestup? Jsem byl úplně nadšený z toho, že tam vlastně jsme měli takové zastoupení fanoušků a tím, jak to bylo těho moji známí, tak to bylo ještě víc příjemné v tom, že fanděli, i tam měli hlavně kvůli mě. A to se mi na tom líbilo a myslím, že to bylo prostě úžasné od nich. V Polsku by se měla začít formovat ukrajinská legie. Měli by se do ní hlásit Ukrajinci žijící v zahraničí. Organizátoři jim slibují kvalitní výcvik. Ukrajinci se brání Rusku už 2,5 roku a v této době postupují Rusové například k Pokrovsku. Situace je zatím patová, i když se stále častěji hovoří o nutnosti začít vyjednávat. Spojené státy americké už hlídají situaci poblíž Iránu. Loď Theodore Roosevelt připlula k Hormuzskému průlivu a další údajně budou následovat. Irán se totiž netají tím, že chystá odvetnou akci vůči Izraeli, který při několika akcích zlikvidoval vysoké představitele Hamázu a Hezbaláhu. Čína se patrně vyhne clům Evropské unie, chce přesunout část výroby automobilů do Evropy. Clo až téměř 38% tak nebude platit. Proti clu na čínské elektromobily ale protestují i šéfové například německých automobilek s tím, že není potřeba zvyšovat obchodní bariéry. Francouzi a Italové by ale raději cla zavedli. Od konce července se město Chomutov může pyšnit vlastním poeziomatem. A co to ten poeziomat vlastně je? Jedná se o tuto černou rouru, která vypadá trošku jako periskop ponorky. Tady na boku je klika, kterou když zatočíte a tímto tlačítkem si vyberete vlastní předvolbu, tak vám poeziomat zarecituje báseň, zaspívá písničku, přečte úryvek z knížky anebo vám řekne nějakou zajímavost z okolí města. Těchto zařízení jsou již v České republice desítky. Nápad se zrodil v hlavách českých nadšenců již v roce 2015 a od té doby počty poeziomatů přibývají nejen ve městech, ale i na hradech či v otevřené přírodě. Máme dobrou zprávu pro všechny milovníky burčáků. Začíná jeho sezóna. Letos přichází nezvykle brzy. Vinaři na Jižní Moravě sklízí první hrozně. Víc nám prozradí Ondřej Rech. Dobrý den. Proč bude letos burčák dříve? Kolik bude stát a jaký bude? Letos bude burčák dříve asi o 2 až 3 týdny. Může to velmi teplé jaro, které uspíšilo květení révy, takže ty 3 týdny jsou tak napřed. Myslím si, že bude stejně výborný jako v loni. My třeba začínáme odrůdou ranou Solaris, kterou budeme sbírat 15. srpna. To znamená, že nějakého 20. srpna už bude připravený burčák na prodej. Názvem burčák mohou prodejci označovat pouze nápoj vyrobený z vinných hroznů, které vinaři sklidili a zpracovali na území České republiky. A to je z našich zpráv pro tuto chvíli všechno. Pokračuje VIP svět a vaše peníze. Tak se dívejte dál.